hledá asi 7 roků, když jsem se vůbec dozvěděla o přechodné pěstounské péči, že něco takového existuje od jedných známých. A začala jsem o tom uvažovat. Teď začínám 6. rok jako pěstounka na přechodnou dobu. První jsme dostali princeznu malou, pro kterou jsem si byla v porodnici. Ta holčička první u nás byla rok skoro, bez pár dnů. Takže tam se to navázalo hodně. Bylo to první dítě, s kterým jsem začala cvičit dvojitovou metodu, protože tady děti mnohdy díky tomu, co mají ty maminky za sebou, tak jsou tam stavy, že potřebují povolovat ty svaly a takové, takže jsme si to odcvičili, odkřičeli. Potom přišel malý princ, kterého jsme dostali, že už byl o trošinku starší, ale bylo to dítě, které se narodilo předčasně a byly tam velmi vážné zdravotní potíže. Já už jsem si obrala zařízení, které se o takové děti stará. A když jsme si ho dovezli domů a viděla jsem asi 7 diagnóz, které měl v papíře, tak jsem si říkala, tak to nevím, jestli to vůbec dáme. Aby toho nebylo málo, tak o další 3 měsíce později jsme se dozvěděli, že to vypadá, že nebude nikdy vidět. Takže nás zase čekaly nemocnice, cvičení, pobyty. No a dneska bude mít za pár dnů 4 roky a nic byste na něm nepoznala. Pak přišel další chlapiček, toho jsme měli 8 měsíců. To bylo zase takový pohodář od malinka. On se nepotřeboval moc pohybovat, on byl takový jako úsměv, ale opravdu to bylo pohodové dítě. Pak byla holčička, konečně další princezna, která měla taky celkem takový zvláštní úděl, nebo to, co ta rodina zažívala. Takže letos už jsme měli 2 děťátka. První u nás byl 2 měsíce a pak šel zpátky do biologické rodiny. Pak jsme dostali chlapečka, kterého jsem si vezla z porodnice jako zdravého. No a během pár dnů jsme se dozvěděli, že je velmi vážně nemocný. Takže jsme absolvovali různé vyšetření, aby se to všechno potvrdilo. Ale podařilo se díky sociálním pracovnicím, doprovodným organizacím, opravdu tentokrát i díky soudu, velmi rychlý proces, protože ten chlapeček musel velmi rychle nastupovat do Prahy na další vyšetření, aby se to podařilo, aby v tom termínu už s ním měla nová maminka. Každé dítě bylo jiné, se všema byla radost, někdy tam byla i bolest, byly i momenty, kdy jsem si i já říkala, jestli to dám. Když vidím potom ty oči těch rodičů a těch dětí a jak ty děti rozkvetají, jak rostou, tak si myslím, že jo, že mají dobře našlápnuto do života. A dokud ty síly budou, tak pořád v tom vidím smysl.